Welcome to Dark Souls, bitch! Tak si to užijte. Nedáme společný kolo toč s Honzíkem. Máš na to koule? Jako, já zahraju cokoliv, mě to asi jedno. Fakt? Já ti tam něco roztočím. Tak neváhej a toč. Doufejme, že Honzíkovi padne něco extraordinary. Ne, to bude něco super určitě. Ale jako by všichni čušempové jsou super, že jo, v LoLku, pochopitelně. To je pravda, takže no, v tom jako problém není, ale... To není, no, spíš ta linka. Je tam docela dost dobrá šance, že ti to padne na bot. A hovno. To je, není moc extraordinary, začalo to dobře, ale... Well... Jo, no, on to cheatnul, má podplacený kolotoč. A secondary role, to je hezky ti to vyšlo, ADCčko, no. Takže primary, support, secondary, to. Já si otevřu tady svůj kolotoč. Tak snad dostaneš ADC, no. To je tutoriál, já jsem dostal Vex. Holy shit, to je fakt rignutý to kolo. Tak můžeš supporta jako toho secondary. Prdě, ale děláš si ze mě prdel, teď budu furt padat support. Co říkáš na Marksman Vex? Aha, tak jo. Tak jdem. A secondary? Secondary top. No co, já jsem hrál tak jako hybrid AD, že jsem začínal do Runbladem a hrál jsem tam docela dost attack damage early game, když jsem hrál proti nějakým takovým těm dešujícím pičovinám. A je to fakt sranda, jak máš ten bonus damage na té pasivce. Jo, jasný, to je pravda. Vilmete, díky moc za super jardu. Já možná pojedu, i kdybych jel AP, tak asi pojedu na Shorstův, ať máme jako trochu DPS, vyzkoušíme to. A máme jako i DPS, jo, no. tím, že máme tady Řízka, že jo, s Yasuem, takže podle mě je to blbost a vezmu normálně klasický AP. Akorát asi, zkusím no. Dark Harvest, protože na botu, jak máš dva hráče, tak se to vyplatí. What? Aha. To byla ta Diamond 2 Ash, nebo ne, nějaký jiný high-low expert? To bylo ta Jinx, ne, myslím. Tak já se jí nedivím, já bych taky nechtěl dostat pouk. Wow, to jsou lázy, ty. Wow! Ty vole, nesmíš se mi. Je to dive? Není to dive? Má heal? Nevím, jestli ho má, ale je mrkev. Ale je mrtvej. Docela postrel. Moje chyba. Si můžem pušovat veselé dál, ne? Nebo já to pušnu. Veška má 6, jo, bacha. Je to jako. To jako nebylo moc, co bych mohl jinak udělat, než se zkusit svést taxíkem přes Eka. Mohli jsme zkusit možná burstnout tu Jinx jako na trade, ale si myslím taky, že by pravděpodobně nevyšlo. No jo, už to lítá. Nemám už. Ten Talon chtěl ten kill hodně pro sebe. Já dostanu ještě manu z Lost Chapteru, takže klidně stůj jenom vzadu. Ta Eška nemá poušny. Bariéru použila podle mě taky. Teď podle mě ultla na to. Blíž. Já to dal moc brzo. Jsem měl jednu vteřinu do feedu, moje chyba. Ještě se měl čekat. Já jdu asi pryč, protože jestli přijde někdo, jak jsem mrtvý. Co, ta Jinx tady zůstala? Bacha. What? A to bylo na tebe. Je, nemáš zač! Jdu. Bacha, jako Eklek tady, Eklek. Jsem zkusil, jestli tam náhodou. Jo, bacha, Talon by tam ježí možná. Jestli tam náhodou nerikoloval někdo, ale bohužel ne. Ty vole, gangující Soraka. Běžím. Jsi ready? Já jsem ready. Jsem ready. Dobrý, pozor. Easy. Echo je tady taky v tom fan. Ty vole, Jilu. Nice, dík.
A fis! Kurva! Tak dlouho máš jíl? Počkej, on jde někam po někam doložit. 3 vteřiny do ultu. Okej, já se nevzdám. Jako mám fyze aspoň, no, ale ty vláho, čo chybalo, iba milimetre. Všichni jsou dlouho, no. Na mě flashnula ta Eška, já jsem pak netrefil to kvéčko, kdybych ho trefil, tak mám reset na ultimátce tady. Ty vole! Aha. Já jsem to zkusil úplně na random, jsem si říkal, hele, teď by mohl jít zhruba tady. Rozhodně nemám mapek. Ano. Každý za sebe. Já to zkusím týrnout, ale... Ne. Ale mám asi na Heralda, tak asi, aspoň tak. Jo no, já jsem nečekal to Eru. Doufal jsem, že Talon se bude víc participovat teda. What? What? Minus. Ale jak? Mně to nešlo. Právě. Nešlo minout. Pěkný. A Jona nám přijde top, by the way. Jona je split pusher. Hm, kde by util kamarád? Skoro. To je zadáno teď už, ne? Kejdu. Hezké. No, s tím Medžajem asi chvilku počkám. Ne, já jsem to hodil do zdi. Ježišmarja. Já si normálně koupím červený nos, vole, a naučím se žonglovat. Budu dělat triky, vole, s selvama v kleci, nebo s těma slonama, nebo ne se slonama v kleci, ale jako triky, rozumíš? Aha. A zrovna teď, když ta hra bude evidentně docela dlouhá, nehraju ten Gathering Storm. Tohle mě fakt nebaví. Well, to by bylo k Medjay, tak jedem zmrzačit. Zas mají kůdou, nebo? Tak dáme Barona, ne? Chce hodně toho fize, pozor, fize tady přijde. No jo, takáčky jsou zpátky, můžeme toho barošek. No ale zase vyhealuj a půjdu, no. To je ono, healuj mě, ser na toho junglera. Pozor na Jinx raketu, jo. A dobrý, tak už je nemusí řešit. Pozor, ryba, pozor.
Oh! Mám demič. Ten nějak zmizel, ne? Jak na tebe běžel? Pozor, Jonáš má GA a full build. Já mám exhaust, ještě nevím. Jakoby mám 800 HP, no ne? Je to tam. To je první vítězství v kolotoči, gratuluju. Děkuju. 100% winrate, co ty? Yes, padl tam ten vidrý od Kataríny, nice. Jsi říkal, že máš 52%, viď? Tak... No tak teď už ne, že jo, ale... Teď jsem ti to chtěl ukázat, že 100% se dá. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. O můj bože, děkuju moc. Čau.